Ještě jeden test zvuku, naposledy doufám. Takže bojujeme, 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 stačí. Čau ty žosty, vítám u mýho slibovaného let's playe na hru Zaklínač. Určitě ji mnoha lidí zná. A kdo nezná, pozná. Je to hra z roku 2007 od známých tvůrců RPGček BioWare. Nebudeme nic zdržovat, zrovna se dáme do hry. Jo, tohle na střední obtížnost, klávesnice plus myš, moje oblíbená varianta. Hra se načítá. No, několikrát jsem to jako dohrál a jako celkem i bez problému. Tak uvidíme, jak se bude dařit teďka. Takže kapitola první, prolog. Mám teda originálku rozšířenou edici, jsem si koupil, nebo spíš dostal. Máme zde první animaci. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedvy. Rok 1270. 5 let po velké válce. 1270. Hlavní hrdina Geralt z Rivie. Upadl, zakopl. Jak je to možný? A nechci, aby první part byly jenom nějaký deště a animace. Ještě táhnou. Táhnou mě. Kde to myslím. Lež. Všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako by správně vylezl z hrobu. Vezou mě pravděpodobně do pevnosti Kaer Morhen. Zaklínačská pevnost. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. No, Kaer Morhen, jasně. Jo, už vidíme pevnost. A zároveň první jako místo, kde budeme hrát. Kde budeme čelit útoku banditům. A zlověstnému mágovi. A zároveň prvnímu bosovi. Dokonce si budeme moct vybrat, do kterého půjdeme. Ale to až potom. Triss, čarodějka, Ranuncul. Hra má fakt jako propracovaný příběh. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Magistr, ne? Tak jeden hajzl.
Jo. Ne, to je jenom nějaký výcvik. Ty všichni mají takový tyho brnění, já nemám nic. Obrnění, takový... jak se tomu říká, koženice, nebo... Tak nějak. Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Driss. Pamatuješ si něco? Kakunda? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Oh. Zle znamení? Asi ano. To se mi nelíbí. Zase si vzpomeneš. Čas v Kermane plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočinci. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Jasně. Ne nejlepší. Ou, oh, už jsou ty banditi? Asi jo? Ne, je to zaklínač. Počkejte na ostatní. Jo. Magister slíbil 50 orénů za každýho hnusáka, co zabije. Jo, orény, to je místní měna. Vesemire, máme společnost. Ou, ou, ou. Geralte, popadni meč z toho panáka. To jo. Takže tohle, tato kapitola, jakoby tutoriál. Meč si bereš, pokud na něj kurzorem klikneš. No. Tady jsme ve hře. Seberu zrezavělý meč. Jdeme se do boje. Ten bojový systém je absolutně primitivní. V podstatě Geralt má ti sám. Stačí jenom klikat na komba. To je vždycky, když je tam ten, jakoby, no tenhle ten mečík červený. Postupně budeme mít na výběr ze tří bojových stylů. Silný, rychlý, skupinový. Každý se používá na jiný typ jednotek. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To nevíš. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své. Ježíš, zase někdo píše. Až přijde čas, Lamberte. Dost, musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Na horní nádvoří, jo? Ty, v tom sudu něco není. Škoda. Tak jdem na horní nádvoří. Ježíši Maria. Se omlouvám, že mi pořád někdo píše. To pak povypínám. Tak jdem. A já to střihnu a vypnu to, takže moment. Jo, takže jsem zpátky, už jsem to vypnul, už nás nikdo bude otravat. Další animace. Snaží se prorazit bránu. Jo, Chiméra. To je první bozy, kterýho si budeme moci vybrat. Buď na Chiméru. Co to je? To je Chiméra. Buďte veselí. A nebo na ještě jednoho takového jakoby mága. Ale to, no, to je on, ten jak má, no, tenhle. Savola. Takže z těchto dvou bosů budu mít na výběr. Já mám radši teda Savolu. Kovat to je víceméně jedno. Prostě ho mám radši jako bosa, jak je to. Podle mě jako jednodušší, ale každý na to má svůj názor. Připravte se. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj.
cestu znáš. Do práce. A pak ještě zesílím zvuk jako mluvenýho slova. Magistr je hledaný v Redanii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čarodějství jsem to mluvíš? Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ne, to já. Starý zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chyběra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Jo. Zvony na horní nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. Ne, já vyřídím Savolu. Sedíme na magistra a na toho neznámého. Já vyřídím Savolu, se přepočítal. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. No jasně. To mám jít sám. I když je jasně, jeden mám brnění, já projdu. Musíš mám perfektní brán, meč. Budeme na to čekat. Lepší už neexistuje, prostě absolutně nejde vůbec. Tak moment, já zesílim ty zvuky. A vem trošku.